Napisa! Vieni si! Ma vede democrazione, eh? Kurva, to je paržák. Na telefonování má čas, ale jede ve 60. Čau, Bohušku. Nezdávte. Viděl jsem auto, tak říkám, ta běhna tady někde bude. Vždycky ráno, víš? To je rozumný, než je horko. Vody máme, malinko. Dneska bych tam přijel, to bude tak pochotníčky. Na dobré ráno, pane rakouský traktůrku. Dneska budete asi stříkat. Patio zlaté podkrov. Co takhle za pol směrovku, že budu objíždět cyklisty, aby jsme to někdo tušili, jo? A zpívám pro tebe a pro sál, kde jsou stovky a pro miliony u TV obrazovky. Budeme zpívat písně slavičtí, jež ženy rozněší a muže umlčí. Léto je léto, když den patří snílku, když můžem jen dílku vedí. Léto je léto, když vstup není špína, kdy svět projíždí nás jen chvíl. Léto zem chrání, když ztrácí svou chvíl, když právě snídáš a sní. Léto všem platím kráskám, dá den setkání, musí láskám dát, jsem chlíbání.
To je krásná klasika. Člověk se sice dusí, ale kochá. Tady nikoho nešere, že by měli dávat přednost. A pozor, vachnost přijela. SPZ. To je vrchnost. Asi mám šleka tam na skrvu. Hele, Rakušák nedá přednost, ale aspoň na tebe kejvne, obluví se, takže se na něho ani nemůžeš zlomit. Tak to má být to. Naši řidiči neubijou. No, normálně už by mě vyjelo zuby, píčo. Co přednost? Takhle by nevíjelo vůbec nic, jeho obluvu se mu oplatil a je to dobré. A je spokojenost na obou stranách. Ano, to? Tak to má být, jako každý může mu dělat píčovinu, že? Ale když to prostě se k tomu postaví jak chlap, se mě k tomu postaví jak chlap, tak je to dobré.